Ahoj, já se jmenuji Bára Tlustá, napsala jsem knížku Bez obalu, což je první česká knížka o životním stylu, kterému se říká Zero Waste. Je to o tom, jak si vlastně usnadnit život nám samotným i naší planetě. Je to téma, které teď asi nemá nikdo moc čas řešit, ale přesto je v téhle knížce něco, co bude aktuální úplně vždycky, a to je pohádka. Tu pohádku jsem teda nenapsala já, napsal ji můj manžel Petr, který se specializuje na pohádky a na kompostování, jak se dozvíte v téhleté knize Bez obalu. No a já vám teď tu pohádku přečtu. Ta pohádka nemá žádný název, je tady napsáno prostě pohádka nakonec. A já jsem se rozhodla, že kdo vymyslí pro tu pohádku nejlepší název, tak tomu tuhle knížku pošlu. Tak, jdeme na to. Pan Hromada byl úplně normální pán. Už 10 let chodil do stejné práce v obrovské továrně na traktory. Vždy v 5:20 ráno vstal, nasnídal se, vyčistil si zuby, oblékl se a přesně v 5:57 už seděl ve své kanceláři. Pan Hromada měl na starosti papírování. Každé ráno do papíru různých barev a velikostí psal, kolik je prasklých pneumatik, křivých volantů, nepružících sedaček a falešně troubících klaxonů. Všechny tyhle věci přece mechanici nemohli namontovat na nové traktory. Prasklé pneumatiky, křivé volanty, nepružící sedačky a falešně troubící klaxony v továrně neměly žádné využití. Pan Hromada je každé ráno spočítal, pečlivě jejich počet zaznamenal a určil, kde mají být uskladněny. Rozbité věci z továrny končily na betonovém place, který dřív býval parkovištěm. Původně měl každý druh odpadu svůj chlívek, ale jak nepoužitých věcí přibývalo, chlívečky zmizely a z parkoviště se stávala jedna obrovská kupa harampádí. Pan Hromada na ní byl pyšný. No, vždyť to byl výsledek jeho těžké papírovací dřiny. A vždy, když byla pauza na oběd, vzal si chlebíček se sýrem, vajíčkem a rybičkovou pomazánkou zakoupený v místní kantýně a šel si s ním sednout na pražce, které byly poskládány naproti Hromadě. S uspokojením pojídal oběd a počítal, jak se ten kopec od včerejška zase zvětšil a představoval si, co nového na něj dnes odpoledne přibyde. Pak se vrátil do své kanceláře. Zase intenzivně papíroval a než odešel domů, vzal to kolem té své pýchy, aby ji pečlivě vyfotil. A foto schoval do archívu, kterým si za dlouhých zimních večerů spokojeně listoval. Ve čtvrtek vstal pan Hromada opět v 5:20, jako vždy se probudil 20 vteřin před budíkem. Provedl své rutinní úkoly a už se těšil do továrny, jak si krásně zapapíruje a jak se pokochá pohledem na výsledek svojí práce. Všechno probíhalo úplně přesně jako předcházející dny. I chlebíček byl se sýrem a rybičkovou pomazánkou a vejcem tak, jak to měl rád. Sedl si na pražce, vybalil oběd, zakousl se a zahleděl se na haldu harampádí, která už se nebezpečně naklánila, tedy ještě včera byla tak velká, že se nebezpečně naklánila. Dnes se ten kopec snad o něco zmenšil? Zdá se mu to? To snad není možné. Tam v pravém rohu, kam se dávají špatně zpřevodované převodovky, se Hromada mírně snížila. Je o 80 až 90 cm nižší než včera. Pan Hromada si promnul oči. Jak by se mohlo
něco takového přihodit? Jak by to mohlo jeho ostřížímu pohledu uniknout? A pak to uviděl. U ohnutých brzdových pedálů se homole zavlnila, naklonila a mírně se sesunula dolů. O pana Hromadu se pokoušeli mrákoty. On, který ani v nejkrutějších mrazech nechýchal, který v práci nechyběl ze zdravotních důvodů ani jediný den, byl na pokraji zhroucení. Musí jednat. Tady papírování nepomůže. Pan Hromada se ihned rozběhl k veliteli podnikové ochranky, panu Slepému. Ať zajistí pořádek. Pan Slepý pečlivě prozkoumal záběry z bezpečnostních kamer a prohlásil, že z jeho pohledu je vše v pořádku, že nikdo cizí prostor určený ke skladování nenarušil. Ovšem, s tím tedy na pana Hromadu nechoďte. Ten moc dobře pozná, že se něco děje. Běžel zpátky tak rychle, co mu chlebíčky tvarovaná postava dovolila. A když se doplazil zpět, zjistil, že vyvýšenina je zase o kus menší. Dost, chtělo se mu křičet. Teď to viděl úplně jasně. U nalomených řadících pák se halda posunula a zmenšila. A už tam přiběhl i pan Hromada. A drží páku, co zajíždí někam pod zem a odmítá ji pustit. A mizí i z částí nového traktoru TR11XS do díry. Zatočila se mu hlava a chvíli o sobě nevěděl, ale řadící páku nepustil. Když se Jindřich, tak se pan Hromada jmenoval, ale nikdo mu tak neříkal, probral, první, co slyšel, bylo cupitání malých nožiček. Zaostřil zrak a napnul sluch. Kolem něj pobíhalo obrovské množství skřítků, kteří v ručičkách nosili různé věci v obrovském tempu. Ale nebyly to věci denní potřeby. Byly to porouchané a rozbité věci z traktoru. Jeho věci. Hromadovy věci. Věci z Hromady. Stát, křiknul pan Hromada. To je krádež, to se nesmí, vždyť je to zaevidované. Ale odpovědi se mu nedostalo. Proto Jindřich, uvyklý firemní hierarchii, vyhledal skřítka, co evidentně na všechno dohlížel. Dobrý den, promiňte, ale vůbec nerozumím tomu, co se tady děje. Proč berete věci, které já celé roky prasně skladuji? Co s nimi děláte? Skřítek dohlížitel přestal dohlížet. Zvedl oči k panu Hromadovi a povídá. Pane Hromado, vy musíte být pan Hromada. Všichni stop! Zjevil se nám tu pan Hromada! Všichni skřídci se zastavili, přestali nosit věci a obdivně hleděli k panu Hromadovi. Ten se nestačil divit. Jak to, že mě znáte? Já vás nikdy neviděl. Pane Hromado, Jindřichu, my už vás sledujeme hrozně dlouho. My byli totiž hrozně zvědaví, co s tou Hromadou máte v plánu. Vy jste nám tu tak trochu zlidověl. Už se tu mezi skřítky říká, co tu cvičíš jak Hromada na parkovišti. A nebo jsi tajemný jak Hromada před obědem. Nebo to ví jen Hromada. My prostě dlouho nemohli přijít na to, co se všemi těmi věcmi budete dělat. Přece je tam nemůžete nechat, přece ta Hromada nemůže růst do nekonečna. A když už se velikou spoustu let nic nedělo, vydal náš Mikuláš pokyn, že už se na to nemůže dívat a že se s tou kupou odpadku musí začít něco dělat. Kdo dal pokyn? Podíval se Jindřich. Náš Mikuláš, to je náš předák. Tak s tím bych si moc rád promluvil, zabručil Jindřich. No to zas tak snadno nepůjde, náš Mikuláš totiž nemluví. Váš předák nemluví? Ono je to takové složitější, no jak začít, víte, my skřídci, jak nám vy lidé říkáte, jsme na světě už opravdu dlouhou dobu. A chtěli bychom zde zůstat i v budoucnosti, jenže abychom tu ještě dlouho vydrželi, potřebuju, abyste nás vy lidé neobjevili. Proto za sebou nemůžeme nechávat žádné zbytky, žádné stopy, žádný odpad. Proto všechno zužitkujeme.
My jsme si tady u nás vystačili, ale vy nám zhora zatěžujete strop tím vaším harampádím, se kterým nic neděláte. Přece si to nenecháme spadnout na hlavu. Pořád jsme čekali, že si s tím nějak poradíte. Vám se nahoře špatně nežije? Vám ty haldy nepřekáží? Nám tedy ano. Tak jsme začali likvidovat a zužitkovávat odpad i po vás lidech. Víte, pořád toho přibývá a musíme pracovat přes čas. Už si ani nepamatuju, kdy jsem jel naposledy na dovolenou, ale nesmíme přestat. Jinak se nám propadne strop a všechny nás zavalí. Náš přidák Mikuláš si myslí, že i zbytečná slova jsou někdy odpad. A proto se rozhodl, že přestane mluvit. Dorozumívá se posunky, gesty a zvuky. Vy jste ti nejdivnější skřídci, co jsem kdy viděl. To jsem říct nechtěl, protože já vlastně nikdy v žádné... Ale co bych si zpovídal, koho jsem viděl nebo neviděl. Zaveďte mě za tím Mikulášem, dohodnu se s ním na vrácení svých věcí po dobrém. A hotovo. Skřítek dohlížitel pokrčil rameny a šli. Pan Hromada se zvědavě rozhlížel okolo. Jak šli, pomalu ubývalo skřítku, kteří něco nosili, a přibývalo skřítku, kteří něco kutili. A Jindřich se nestačil divit. Natož pak cokoliv jiného. Z těch rozbitých součástek traktorů vznikly pod zemí fantastické stroje, různá rypadla, drtiče, bagříky, vozítka, jeřáby a spousta dalších, které neuměl ani pojmenovat. A všechny tyhle stroje nakládali další a další součástky, drtili je, demontovali, šrotovali. A další stroje ten šrot rozmělňovali a měnili na půdu a další stroje tu půdu posouvali a rozmisťovali a na konci jednoho tunelu, až tam úplně vzadu, kam ostříží zrak pana Hromady dohlédl, byl jeden velký stroj, který rozebíral už nepotřebné či rozbité stroje a součástky a vůbec všechno, co do něj vjelo. A z druhé strany toho stroje vyjížděly nádherné kytky a stromy a obří chapadlo je s neuvěřitelnou přesností a obratností a citem sázelo do té nově vzniklé hlíny. A celé takto nově vzniklé záhony vyjížděly po pásovém dopravníku kamsi nahoru, kam už nebylo možné dohlédnout. A u toho finálního stroje seděl skřítek, stejný jako všichni ostatní skřítci, které Jindřich viděl, jen měl slaměný klobouk, což panu Hromadovi bylo divné, když v podzemí slunce nesvítí a není tak potřeba mít pokrývku hlavy, a v rukou měl motičku a sázecí kolík. Klečel a věnoval rostlinkám, co vyjížděli z onoho velkého stroje, velkou péči. To je náš předák Mikuláš, zahlasil skřítek dohlížitel, šťouchnul pana Hromadu do lítka, aby ho popostrčil, a odchvátal zpět ke své dohlížecí práci. Jindřicha po postrčení posunulo skoro až k Mikulášovi. Ten zvedl oči od zahradničení, hezky, ale opravdu hezky a upřímně se na něj usmál a vrátil se ke kytičkám. Panu Hromadovi najednou došla slova. Nevěděl, jak se pustit do řeči s nemluvou a tak jen nervózně postával nad Mikulášem. Ten přisadil bleduly a zalil pomínku. Zase se na Jindřicha vlídně usmál a pokynul mu, ať přiklekne. A Jindřich přikleknul. A jeho ruce po chviličce začaly dělat to, co ruce Mikuláše. Opečovávat rostlinky. Zalévali, udusávali, kypřili, přidávali kompost, zahradničili. Když pan Hromada přivykl práci a trochu se vzpamatoval, chtěl se začít ptát. Otázek měl aspoň 1000. Ale než se mu první slovo, první otázky dostalo ven z hrdla, Mikuláš před něj postavil malé zrcátko. A pan Hromada do něj koukal. Prvně jen tak, jako na reklamu. Pak jako na film. Pak už se nekoukal, ale měl pocit, že v tom obraze je. A pak už ani koukat nemohl, protože mu začaly slzet oči, a pak už slzeli tak moc, že plakali a slzy se mu koulely po tvářích jako hrachy, což ocenili čerstvě zasazené kytičky. Pan Hromada seděl a plakal, plakal nad tím, co viděl, a když doplakal, zjistil, že Mikuláš už tam není.
Už u něj stál zase skřítek dohlížitel, soucitně ho hladil v podkolení jamce a říkal: Mikuláš se omlouvá, už musel k povrchu rozhodnout o tom, kam který záhon přijde umístit. To víte, ono se říká, že matka příroda je všemocná, že si poradí, ale ona už to úplně není pravda. My jí aspoň takhle trochu pomáháme. Posíláme kytky a stromy tam, kde to příroda chuděra už nezvládá, a dáváme to nahoře trošku dokupy. A teď, kdybyste si prosím mohl stoupnout tady na tu plošinu, to byste nám udělalo radost. Naschledanou, pane Hromado. Než se Jindřich nadál, stál opět na povrchu asi 200 metrů od své hromady. Pod nohama měl pevnou zem. Když dupl, ozval se zvuk přesně takový, jaký měl. Nic divného. Pan Hromada zakroutil hlavou. A kroutil hlavou celou dobu, co mířil ke své kanceláři. A kroutil hlavou i v ní. A kroutil hlavou, i když vzal nějaký papír a začal na něj psát. A kroutil hlavou i v kanceláři pana ředitele, kam s oním papírem přišel. A kroutil hlavou, když se slyšel, jak panu řediteli říká, že zítra už nepřijde. A kroutil hlavou i doma. A kroutil hlavou, dokud neusnul. Ráno už nekroutil. Nevstal v 5:20 ráno, ale až se vyspal. A ještě si chvilku pod peřinou polebedil a popřemýšlel. Pak vstal. Když jste šli zhruba za rok čtvrtí, kde se náš příběh odehrává, vypadalo všechno jako dřív. Jen se tu objevil nový objekt. Krásný cihlový domek s obrovskou zahradou, na které rostly velké i malé rostliny, pestrobarevné kvítí, stromky různých druhů a názvů a také spousta zeleniny. Před domkem jste mohli vidět spokojeného, usměvavého pána, který s konvičkou v ruce zrovna otvíral branku. A na brance bylo krasopisem napsáno Zahradnictví Jindřicha Hromady.